Dnešní video bude vlastně takový vlog naší cesty z Mach-I do Vídně, kde jsem využil toho, že na týden jsem měl zápůjčku od teslička.cz, tohodle mazlika, a vzal jsem sebou mýho fanouška Leoše Zaspala, který si vzal svého kamaráda, proto aby jsme se šli podívat do Vídně na Tesla Model Y. Leoš je celoživotní Fordista, takže tahle cesta je docela ikonická, protože měl příležitost zařídit si to auto na dálnici, dlouhou štreku v zimě, nabíjení na Ionity a na závěr si trošku porovnat teda tyhle ty dva vozy. No a potom uvidíte sami, jak vlastně dopadlo jeho rozhodnutí. Takže pojďme na to! No, tak to nám to dobře začíná teda, protože porucha dobíjecí stanice, vis návod, 77%, takže já chci je do Vídně. Předpokládal jsem, že budu mít 100% a prdlajs. Prostě jakmile člověk nemá tu aplikaci k tomu, tak to je blbý, no. Takže píšu Tesla Vienna a docela to najde, takže teď jsem zvědavej. Když dáme, jasně, počítat, tak dáme... Jo, ono nás to dovede mimo dálnici, to je zajímavý. Takže já to tady jenom dáme jet, ale ten plug and charge mi trošku znervozňuje, proč to tam cítí. Jeďte po nejbližší silnici. A tady to předpokládá 371 km, ale my ujedeme 176 a evidentně nám to nějak nedává asi... kde nám vyjet, jo, takže to musím, jo, ale tady je něco, že by, Ionity Pavlov, hele, a to je přesně to, co potřebujeme, no tak dobrý, tak to samo to, no tak OK. Takže, tady jsem ještě nikdy nebyl, tak uvidíme novou nabíječku. Jo, ono to je tady u toho MV-ka. To je fakt tak jemňoučce, musím na to brzdu. Po 500 metrech dojedete prostě do brzdí jak blázen. On se nachází vpravo. Jo, je tady nějaký hotel, Pavlov, restaurace, takže tady dokonce si člověk může něco dát. A teď teda, kde to bude? Takže 23% to má, no hele, tady musím tohle, to otevřeme a teď by měl být zázrak, že by tady mělo být, přestaň troubit furt, že by tady mělo být plug and charge. Tak, teď jsem zvědavej, jestli to samo, please use RFID or app, stop. Hele, payment accepted, takže se to muselo prošťouchnout asi. Prej mu to poprvé, když tady byl, tak nešlo a teď už mu to jde. To je dobrá zpráva. Tak asi se to nabíjí, no. Ale teda, že by tady těch informací bylo nějak hodně, to teda moc ne teda. Je tady někde víc informací? Jinak zatím to má teda spotřebu jak tank, teda musím říct. 27 kWh na 100 km a to jedu velmi opatrně. Je teda sněží a to, ale to je strašná spotřeba. No tady nikde nic není, to je jediná informace tady, tady není jako kolik tam teče kilovat nic. Jo, tak tady něco píše, aspoň že to Ionity tady něco má. Takže 66 kW, jo. No to, to je teda hodně málo, to je hodně slabota teda. Ale 66%, 92 kW, tak se to trošku rozjelo, ale teda upřímně řečeno žádná sláva teda, no. 42 kW dodáno. No takže tady vidím, že se nabíjím, rychlé nabíjení. Absolutně není vidět, jakou rychlostí nabíjím. Jo, teď se mi vyrezetovala jízda. Tady celkový palubní počítač, to jsou ty moje jízdy. To tady mám kde? 27, no, průměrná. No, to je prostě jako, to je úplný úlet, no. Jo, on to má jakože do 80%. Aha, takže by to byl ten důvod. No, takže 80% jedem asi do Brna, tak to tady zkusíme
si... Jak to pustím? Jo, dobrý. Tak. Píše nám to tady, že bychom měli ještě do Brna na 35 minut. Takže auto tady hlásí, že bychom měli ujet 195 km a přitom do Vídně nám to píše, že to je 147. Takže jsme se rozhodli, že zkusíme tady tuhle tu nabíječku skipnout. Jo, i tenhle ten kruh to tady ukazuje. Takže bychom to měli dojet do Vídně a budeme nabíjet ve Vídni. No. Uvidíme, co to udělá, jestli se to bude umět nějak přepočítat. No. Tak, teď jsem zvědavej, tady odjedu a co se stane. Takže úplně jsme neuspěli s tím zrušením, tak schválně zkusíme teď hlasový příkaz. Zruš navigaci. Zkuste to znovu. OK, dobře, tak nic. Takže to bylo tady. Počkej, tohle. A tady dáme takhle. Ukončení trasy. Jo. A teď kam? A dáme poslední nalezené. Jet. Pokud je to možné, otočte se. Jo, to, dobře. To se neboj, to se otočíme. Ale mě by zajímalo, jestli to dá s nabíjením nebo ne. Hele, to je zajímavý. A teď to dává bez nabíjení. Ale je pravda, že máme 176 km dojezd, ale není tady nikde vyznačený. No, tak vidíme. Ale nějakej... ty vole, český ropáci. Nějakej stojí jak debil, vole. To by se zbláznil. Tak musím se omluvit, oni jsou totiž tady nakreslený. Tady je normální. Takže zkusíme, no a já to asi budu muset přeparkovat, protože to nebude stačit. Něco to dělá. Nejdůležitější bude Welcome in. Start. Jmenuji jsem ZD telefon. Tady si musíš nějaký identifikovat. Jo, tady to není pocket charge. Takže už nabíjíme, tak problém byl v tom, že jsem neměl nastartovaný auto. Takže my jsme nakonec udělali to, že jsme teda minuli to Brno, ale pro jistotu, protože máme hlad už, tak se jdeme najíst. Tady před Vídní jsme našli Ionity. Tak tady nabíjíme, jdeme zkontrolovat, jestli není Ionity někde ještě tady ve Vídni, protože vyhledávání Ionity nám tady taky úplně jako nešlo teda. Takže jdeme se tady zkusit najíst a pokud bychom našli Ionity ve Vídni, tak to bude asi lepší. Takže máme nějaký 80. Opět jsem to asi nechal zapnutý, 83 dokonce, výborně. A tady vidíš. Tak co, kluci, jaká je zkušenost s autopilotem, jak se vám to líbí? Je to příjemný. Já jsem vyděšený k smrti. Jo, jo, to jsou ty obavy začátečníků. Dokonce si zapomněl sundat i roušku, je to dobrý. A takže couvnoutky musíš. Jo, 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 přesně tak. No. A tady to je už 250, to už je jenom CCSka. Tak si to pojď zkusit, takže tady musíš, jako, musíš trošku jako vychytnout ze zhora, výborně. A teďkon tady nahoře je tlačítko, to zmáčkneš a ono se otevře vlastně a vlastně zasuneš, no. Jo, no a je to hotový, no. Jo, tady se to pak roz... No, teď už to nabíjí. Takže schválně, jo, tady dáme tohle. Cel minut... Zeit 10 minut do toho. No, takže to by ukazuje jedno nabíjení v Humpolci na 20 minut. Jo, a dojeli bychom s 22% vlastně do té IKEA. Takže dalo by se říct, že kdybychom možná odstranili nabíjení, což zkusíme tohle, tak možná bychom tam dojeli bez nabíjení, ale s málo procentama. No, hele, přesně. Jo, takže kdybychom to tady nabili na 100%, tak bychom to dali vlastně bez nabíjení až tam. Když dáme Berlín, tak by to mělo být tak, podle mě, tak na dvě nabíječky by to mělo být. Berlín tady. Tak. Podle mě bude
Jo, tak na tři. Tady, tady a tady, no. 30 minut Humpolec, 40 minut Lovosice, ty jsou pomalejší. A Bernstleble, ten je 20 minut, no, to je před Berlínem, no. Ale tato, ta je zrovna teda taky pomalá, myslím, tato. Takže tyhle ty dvě, kdyby byly V3, tak by to bylo taky úplně jiný. Díky, že sledujete moje video. Jestli se vám líbí, co dělám, nejlíp mě pomůžete podporou na platformě Patreon a stát se mým patronem. No tak tohle vypadá víc jako auto, ale tam to zase jako tě přesvědčí funkčností. No, tady jde o to, že to je přesně to, co jako říkám, že je dobrý si to auto půjčit třeba aspoň na den, jako prostě i tohle v podstatě, jako že si to tady půjčíš jako na půl hodiny, z kterého teda nakonec byla hodina teda, ale... Ale Morec byl v pohodě, ne? Byl jako hodně v pohodě teda, no. No prostě jsme... Ale já myslím, že právě v té Tesle jinde prostě s tebou jede technik a to už je úplně v prdeli, to už si nevyzkoušíš opravdu nějak. No jako teda to jsem taky jako čuměl, že vlastně jako jsou úplně v pohodě, že to prostě dá. No ale když to srovnáš jako ta dynamika jízdy prostě... Ta agilita je úplně jako, tady to v podstatě je naladěný, že se to chová jak téměř jako běžný auto. Samozřejmě ta reakce je rychlejší, ale není tam takový ten kopanec, co umí ta Tesla. Když prostě potřebuješ, tak ho tam máš tu vteřinu a může tě to někde vytáhnout, že se někam nacpeš před nákladák. No. Pak se mi tam líbí takový ty, jako co já tady nějaký tempomaty, vole, co tady mám vymýšlet, kurva, tak prostě udělám sváka, jedu. No ale ty mi teda řekni hlavně ten rozdíl, jako třeba sedačky, cítíš nějaký rozdíl sedačce? No, popravdě řečeno, necítím, protože v té Tesle jsem byl hrozně málo. Ne, já bych řekl, že tam, tady je taková pevnější. Taková tvrdší, no. Já mám to DS-ko, co mám, tak prosím tě, to stojí ceníkově 1,9, jo. Na tu elektriku to jezdí, takhle to prostě jezdí, jo, jako všechny elektrický auta, akorát, že to umí těch 50 km max. Jak jsem s tím chvíli jezdil, jak jsem dospěl k závěru, že pak to nabíjení vlastně není žádný problém, já jsem si na to nabíjení vlastně netroufal. Jinak bych si tu Teslu třeba objednal v tom srpnu. No a tak to DS jsem si vzal na operák, který je asi 17 000 seším všudy zdaní. Já jsem chtěl tu Teslu teď za prvý. Koruna 24,40. Tak tady to píše, že to je 125 km jako na to nabíjení. No a máme tam 205 dojezd. A jestli je to na Steam, tak je to 80 od Brna. Takže by to mohlo být teda dost na těsno. Na těsno to by to mohlo klapnout. Ale teď nějak, podívej se, teď nějak strašně brutálně klesla spotřeba. Protože ono se, kolik je stupňů? No jasně, ono je 7 stupňů, no. No, tak no je ono vidět, tady je totiž to, relativně teplo, my jsme nízko teďko. Mikulov, rozumíš, a tyhle. Jo, jasně, no, to je pravda. No ale hlavně tady jezdíme 80, můžeme po Vídni. No hele, takhle to řeknu, rozhodně bych toho Mustanga jako by nějak nezavrhoval. Ale rozhodně je méně praktické, co se týká kufru. Ty mě, že pocitově tady to vypadá daleko větší. To souvisí s tou účinností, s tou aerodynamikou. No to ta Tesla to má prostě to je takový tvár, že fakt s tím jezdíš. Tady jsme se pohybovali plus, teď jenom za 20, teda, ale za 25, 28. Ta Tesla jede za 17. Hmm. A teď pojedeme proti větru. Měl jsi z toho nějaký špatný pocit, jako z toho Mustanga? Ne, no tak prostě mě na tom vadí ty technické věci, no. Prostě to, že to má start tlačítko, stop tlačítko, že jo, to, že se prostě manuálně musí otvírat ten kastlík na to nabíjení, to, že plug and charge vlastně funguje, jenom když je to auto zapnutý, prostě proč, když to jako, že jo, to prostě musím na to myslet, jako musím to vypínat, ta navigace prostě, jo. Akorát zase, když to řeknu, tak hodně Mustang má být Mustang, to znamená, jakoby, že by tam měl být i ten kopanec. No, jako jak stupuje ta dance, tak... Jo, jako jakmile jedeš, tak to je docela svižný, ale z té nuly je to prostě, jako nevím proč, je to strašně pomalý. Ale to je ono. Tady? Pávov, to je ono, no. Tady jo. Jo, ale jo. Oni jsou dvě, teda, no, tak jednu z nich, no. Jo, takže přidalo dobíjecí stanice, takže opravdu tady musíme stejně nabíjet. Takže start. Tady zase byl cizí telefon, to už tady bylo. A jo. To jsme tam měli.
zase je tady, že teda charging, asi doufám, co to snad dělá, rychlé nabíjení, hele, jo, dobrý, takže tady to něco dělá, každopádně spotřeba se nám oteplilo, tak trošku se to zlepšilo, 10% klimatizace už jenom, ale je to šílený teda, šílený. Nic, to ti nic. Mě to píše, že už to nabíjí. Tady zatím, ten se ještě neprobudil, pane Mopadži. Jo, tak už to tady i píše, 83 kW, no. Jo, takže tady to píše, do kolika máme nabíjet, ale pak když nabíjíme, už to tam není. Tak, další pávov. A teď kam to bude? Ale nabíjejte vozidlo na 57%. Aha, tak tady to píše. OK. Počkej, já teď to zase zapni, protože jinak to se nepozná. Dobrý. Dobrý. Hele, co to dělá? Uvidíme. Vydal. Máme červenou, ale. Takže tohle asi nejde. Jede nějaký autobus, odsaď. Červené. Tak, porucha nabíjecí stanice, vys návod. Jo, OK. To bude podle mě tady bude ta, která potřebuje to ověření. Takže už to jede, už nám to na dálku pustil. Tady Martin z Tesličky, hele, a už to tady se startuje. 20%, 40, 50, 60, 70. Tyjo, to na každém Ionity má úplně jiný parametry prostě. Já to vůbec nechápu. Jo, tak pecka, no. 150 evidentně, 150 max. Hele, tak 80%, 60 kW skoro. My jsme se to nějak naučili, že přijdeme vždycky zhruba ve stejný čas, jo. Můžu? Jo, teď už to zkusím dát, jo. Dobrý. Tak to tady nesmím zapomenout zavřít, jako jsme už jeli s otevřeným. Támhle se to postavilo. Dobrý. My jsme brzdili, vole. Takže přijeli jsme domů, tady nabíjení od Tesly, ale to je stejný jako na všechno jinýho. Přitom tady je všechno jakoby OK, takže to byl ten důvod, proč se mi to nenabilo. Proč vlastně mi to, jako sorry, ale prostě tohle třeba, jo. Proč prostě já musím mačkat tlačítko start na to, abych věděl, co se děje s autem, jestli se to nabíjí. Já nevím, no, to prostě nejsou hejty podle mě, ale naprosto normální jako zpětná vazba uživatele, který je prostě zvyklý na nějaký komfort. A zkusíme 230 přímo od Fordu. Ano, tady tohleto, takže uvidíme. A teď děj se vůle boží. Už to nabíjí. Teď to nějak nebliká nic. Ale tady to bliká, takže vidíte, že se něco děje. Musíme nastoupit. Zapnout. Teď to začne řvát, že máme otevřené dveře. A ty nezajímá, chci vidět. No, sláva. Tyjo, nabíjení do 100% bude hotový v pátek ve 4 hodiny ráno. Skáme středu 8 večer. 75% se mi bude nabíjet. To je víc než 24 hodin. To je nějaký divný, tam byl nějaký malý prout. Jenomže tady nevím, kolik ten prout je. No, takže jak jste viděli, every day is a school day, jak říkají Angličani. Což znamená, každý den se něco nového naučíte. I pro mě tohle to byla novinka. Pokud máte mobilní Tesla Charger, tak ten funguje pouze s Teslama, bacha na to. Ono to dává asi trošku smysl, protože je těžce dotovaný a vychází za docela dobrý peníze. Nicméně tohle byla teda naše cesta s Leošem do Vídně, kde si otestoval finálně vlastně Y-ko. Já jsem tam tenkrát se vlastně dohodnul na té spolupráci. Všechno jsem si zjistil a Leoš byl můj první zákazník, s kterým jsme potom následně do té Vídně pro tu Teslu jeli, což se můžete těšit na další video. Každopádně pokud vy byste chtěli pomoct s nákupem Tesly z Vídně, která vyjde, bohužel pořád ještě to tak vychází, zhruba o 10 000 euro levnějc než v Čechách,
tak se na mě můžete obrátit na ondřej@tesláček.tv. Ta služba stojí 25 000 bez daně. Děkuju moc za vaši pozornost, doufám, že se video líbilo. Napište ještě komentáře, co vy si o tom myslíte, protože tady docela pěkně se ukázalo, vlastně na kolik nabíjení to dával ten Ford a na kolik vlastně to ukazovala ta Tesla. Děkuju ještě jednou za vaši pozornost a těším se s vámi na nějaký další video. Ať vám to proudí.